Vítejte v Jindřichově Hradci. Rodinné domy na prodej jsou tady dlouhodobě nedostatkové zboží. My pro vás ale jeden zajímavý právě teď máme. Dům se zahradou a krytým parkovacím stáním se nachází mezi ulicemi Denisova a Belgická. Máte tedy blízko do centra města, do nákupní zóny i na městský obchvat, který však nijak neruší klid této rezidentní oblasti. Dispozice 7+1 ve dvou podlažích činí z domu skvělé místo pro rodinu s dětmi anebo soužití hned dvou rodin. Přízemí se pyšní nádhernou kuchyní s jídelním koutem, obývacím pokojem se vstupem na terasu, pracovnou, velkou místností využívanou jako šatna, koupelnou a samostatnou toaletou. V patře vás pak čekají tři světlé neprůchozí pokoje, ložnice s vlastní šatnou a místnost připravená pro koupelnu. Tu si už můžete zrealizovat dle vlastních představ. V patře je též možné z jedné místnosti vytvořit druhou kuchyni. Pokud hledáte velký dům v klidném sousedství, blízko centra města a zároveň blízko přírody, pak je tohle nabídka právě pro vás. Zavolejte mi a objednejte si prohlídku. Pokud se vám líbí způsob, jakým nabízím nemovitosti, zavolejte mi také.